Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního videa. Pojďme se dneska podívat na tady tohle akučerpadlo na dešťovou vodu. Je to Parkside PRPA 20 LIA1. Mám nachystaný 220 litrový sud. Zkusíme, za jak dlouho ho dokáže naplnit a případně nějaké výškové rozdíly, protože by měl zvládnout vlastně tu vodu vytlačit až do 20 metrů. Nemám tady sice rozdíl 20 metrů, ale myslím si, že nějaký reálný použití si určitě ukážeme. Když se podíváme na to balení, tak zjistíme nějaké nejdůležitější informace. To pro nás nejdůležitější je ten maximální průtok, což je 2000 litrů za hodinu. Potom maximální výška je 20 metrů, je to rozdíl hladiny, vlastně odkud tu vodu čerpáme, tu dešťovou. Je tady možnost nastavení časovače na 5, 10 a 15 minut. Potom je tady maximální hloubka ponoru je 1,8 metrů, maximální tlak 2 bary a je tady nějaké příslušenství, na které se podíváme. Tady máme potom piktogram znázorněný opravdu od výšky hladiny, že je ta dopravní výška až těch 20 metrů, na což jsem zvědavý. Nemám možnost odzkoušet opravdu těch 20 metrů, ale myslím si, že nějaké převýšení 8-10 metrů tady zvládneme vyzkoušet. Ještě tady máme graf znázorňující závislost samotného průtoku na té dodávané výšce, kde zjistíme, že zhruba při výšce ještě 10 metrů je ten průtok zhruba nějakých 1,5 tisíce litrů za hodinu, což si myslím, že je taky fajn. Jdem si to rozbalit a uvidíme, co je teda všechno v balení. Tak, tady je ta přívodní hadice, tady je samotné čerpadlo a box a manuál. To je v podstatě všechno. Do manuálu se za chviličku podívám, teď se podíváme teda na obsah těch krabic. Tady máme ten battery box, do kterého se vkládají ty samotné akumulátory. Na vrchní straně jsou ovládací dvě tlačítka, jedno pro zapnutí, tady je ukazatel stavu nabití akumulátoru a tady máme ten časovač zmiňovaný těch 5, 10 a 15 minut běhu. Samotný tady ten box má krytí IPX4, což je odolnost proti stříkající vodě, což si myslím, že úplně bez problému na všechno stačí. Tak, podíváme se na těsnění, tak těsnění je tady gumové, akumulátor hnedka vyzkouším. Výrobce doporučuje 4 Ah akumulátor minimálně. Já jsem si vzal i teda 8 Ah, protože mě zajímá, jestli se tam dobře vleze. A vidíte, že bez problému se tam ten 8 Ah akumulátor vleze. Takže tím si i prodloužíte samotnou tu výdrž. No a ten 4 Ah, tak ten je jasný. Oni jsou ty akumulátory vesměs hodně podobný, co se týče velikosti, ale samozřejmě co se týče kapacity, tak jsme úplně někde jinde. Takže to máme ten box. Tak, k tomu boxu by tady měl být ještě možnost přišroubování nebo takového držáku, který si můžete přišroubovat někam na zeď, na nějakou pergolu, nebo kde to budete používat, někde, kde máte vlastně ten sud poblíž. Tady v tom držáku je ještě šroubek, pokud potřebujete, lze zajistit, tady ze spodu je matička, takže vy si to akorát zavěsíte, jak to budete mít někde přišroubovaný a tady ze spodní strany to můžete zajistit tím šroubkem, tak aby se vám to vlastně z toho nesundalo, pokud to budete uklízet, tak samozřejmě ten šroubek nepoužijete. Takže tohle si myslím, že je taky fajn, pokud máte někde opravdu na pevném místě ten sud na tu dešťovou vodu a tady to čerpadlo k tomu vždycky jenom donesete, aby vám to třeba nikdo jen tak neukradl. Tak, co se podíváme, co je tady dál. Pak je tady ještě klips. Tak tady ten klips je na nacvaknutí. Počkat, jak se tam tak. Už ho tam mám. A vlastně slouží k zavěšení na samotný ten sud, což si myslím, že je fajn. Zase pokud používáte ten sud a nemáte to na jednom místě. Pak je tady ještě spojka hadicová. A tady je samotná ta hadice. Dle výrobce má 2,2 metrů,
a tady vlastně na tom výstupu je i zpětný ventil, tak aby se vám nestalo, že třeba při tom, když budete čerpat vodu směrem dolů, tak aby se vám ta nádrž vlastně samovolně nevypustila, což si můžeme taky vyzkoušet. Použitý jsou vlastně ty rychlospojky, takový ty, který znáte i z jiných systémů. Je tady ještě takový hák, který vlastně zavěsíte na okraj třeba toho sudu nebo třeba IBCčka, protože jak se podíváme za chvíličku na to samotné čerpadlo, tak ten průměr je opravdu malý a vleze se i do toho samotného hrdla té IBC nádrže. Tak a teď se podíváme na to samotné čerpadlo. Tak to je fakt takový malinkatý kousek, to je super. To je super, jak jsem říkal, opravdu se to vejde do toho otvoru v té IBC nádrži. Pokud používáte klasický IBCčka, co je dobrý, tak je tady vlastně ochranný sací koš, to znamená nějaké hrubší nečistoty by se vám neměly nasát. Jde demontovat a bez problému si ho vyčistíte, což je taky fajn. Tak, no a co tady musím říct, tak příjemný přívodní kabel, je to 2x1 mm čtvereční a je tady potom spojka, která se připojuje k tomu samotnému akuboxu nebo k tomu provoznímu boxu, nebo jak tomu říká výrobce. Tak, připojíte, našroubujete a máte hotovo. Máte připraveno. Teď už jenom samozřejmě vezmu těsnění, vezmu tu rychlospojku, připojím na samotné čerpadlo a takhle v podstatě jenom na tu koncovku připojíte tou rychlospojkou tu samotnou hadici. Můžete ponořit, doporučuji držet spíš za tu hadici, než za samotný ten kabel. Ještě je vhodné zmínit, že na to čerpadlo je 3letá záruka, potom samozřejmě pracuje s akumulátory řady X20 V-Team a tady nějaké technické údaje, které píše výrobce v manuálu, to znamená, jak jsem mi říkal, ten maximální průtok 2000 litrů za hodinu, potom je tady maximální ta výtlačná výška až 20 metrů, maximální hloubka ponoření 1,8 metrů, minimální sací výška 9 cm a zbytková hladina vody nějaký 25 mm, 2,5 cm prostě vám tam zůstane, to už nezvládne vysát. Co je docela dobrý vědět, tak maximální velikost zrna, to znamená nějakých nečistot, tak je 0,25 mm, to znamená, že kdyby se vám tam dostalo náhodou něco většího, mohlo by se zastavit, ale tak to je snad s tím každému jasný. Maximální teplota vody je nějakých 35 stupňů. Jinak, jak jsem mluvil o tom grafu, tak ho máte i v návodu, ze kterého lze vyčíst nejenom, jak jsem říkal, že při té výšce sací těch 10 metrů, tak dokáže zhruba dodávat ten maximální průtok je nějakých těch 1500 litrů za hodinu, tak ale i při průtoku 1000 litrů za hodinu je ta sací výška nějakých 18 metrů, což si myslím, že je super na to, jaké je tam opravdu to převýšení. No a to je v podstatě k manuálu všechno a teď si to můžeme jít vyzkoušet. Viděli jste, jak jsem čerpadlo ponořil do studny, zajistil jsem ho, připojil jsem vlastně zahradní hadici, která má zhruba nějakých 15 metrů, to znamená celková délka je nějakých teďka přes 17 metrů té hadice. Co se týče výšky, tak od toho samotného čerpadla tady k tomu sudu to dělá zhruba nějakých 4 metry vlastně k tomu vršku a zapnu stopky a uvidíme, jak dlouho to bude tomu čerpadlu trvat napustit ten 220 litrový sud. Takže uvnitř je teda 8 Ah akumulátor, plně nabitý. Jak jsem říkal, tak tady nějaké převýšení zhruba nějaké tady 2 metry, plus zhruba nějaký necelý 2 metry tady do té studny. Takže já zapínám čerpadlo. Tak a zapínám stopky a jdem se podívat do toho sudu.
Tak, sud už máme skoro plný a vidíte, že nějakých 14 minut trvalo naplnit tady ten 220 litrový sud. Plus je nutné počítat ještě s tím výškovým rozdílem vlastně vršku tady toho sudu a samotnou hladinou v té studni, když to tak nevypadá. Plus jako další odpor je samozřejmě ta samotná hadice, která tady byla jenom tak pohozená, takže i to si myslím, že je dobrý výsledek. Mně to v podstatě vychází na nějakých 16 litrů za minutu, což dělá necelých 1000 litrů za hodinu. Uvidíme, zkusíme to teďka přečerpat zpátky, ale tak se to samozřejmě porovnáme, když to teďka poteče směrem dolů, když to budu vypouštět. Navíc tady v tom sudu jsou nějaké nečistoty, to se neděste, to je vosk z rámků voskových se včelích úlů, co jsem vlastně tady uchovával v tom sudu, takže já to teďka přečerpám zpátky a vyzkoušíme si i díky tomu nějakou výdrž na ten 8 Ah akumulátor, který budu používat jeden, ten původní, a ještě si s ním uděláme pár testů, tak aby jsme zjistili tu samotnou výdrž. A jak můžete slyšet, tak opravdu provoz toho čerpadla je velmi tichý, což je super, akorát to v podstatě rezonuje ten sud, což je super. Jsem zvědavý, jak to bude zvládat s těma nečistotama, jestli tam nějaké na tom koši budou. Samozřejmě to všechno stěžuje samotný provoz toho čerpadla a ten dodávaný průtok. Ale jak vidíte, tak prostě ta hadice zůstala stejně a teďka to čerpám zpátky do studny. Takže nějakých necelých 13 minut, já to vypnu a jak vidíte, doufám, že to vidíte, svítí oranžový ukazatel, to znamená nějakých 30 až 60% té kapacity toho akumulátoru. Tak, podíváme se dovnitř, já si myslím, že tam možná těch 2,5 cm, jak psali, tak je opravdu reálné. Podíváme se na to sítko. Tak, opravdu to zadrželo, co mohlo. Takže to já akorát očistím. Dovnitř to vypadá, že se nic nedostalo. Tak, zacvaknu, opláchnu a ten sud si přesunu. Tak a teďka další test a tentokrát to bude trošku extrém. Ten akumulátor je tam furt ten první, jak jsem ukazoval. Mělo to tam svítila oranžová indikační ledka, to znamená nějakých 30-60% kapacity. Teďka tady běží za mnou pes, to je jedno, ale mám tady natažených vlastně 2 hadice spojené, různý průměry, jsou tam samozřejmě spojky, to znamená degradace a vlastně je to jako brzda tomu samotnému průtoku. No ale tady vidíte už nahoře, tady už je ten modrý sud, do kterého to budu vlastně přečerpávat. Říkám, té hadice je nějakých 30 metrů celkem, plus tady ty 2 metry výšku, tu vám řeknu za chviličku, jak to zkusím nějak změřit, ale podle mýho odhadu bychom mohli být něco kolem těch 8 metrů. Takže já to zapínám. Tak, ukazuje to zelenou, ale já si myslím, že za chviličku to zase klesne. Tak, a vidíte oranžovou. No a už to teče a já jdu nahoru. Tak já už jsem teďka nahoře, vidíte opravdu, že jsem vylezl tady k tomu sudu a čas teda nějakých 56 vteřin zatím a tlak bych řekl, že slušný. Já tam pak ještě zkusím připojit nějaký
nějakou hubicí, nějaké příslušenství, ale zkusím zmáčknout. A myslím si, že super. Tak nechám napouštět a uvidím, jak dlouho to bude trvat opravdu do té výšky. Tak teďka jsem vypl časomíru trošičku později, je tam nějaký 29,5 minuty, ono to je celkem to jelo asi 29 minut, ten sud se naplnil a myslím si, že to je tak ideální. To znamená, že ten akumulátor jel zhruba hodinku, ještě stále má nějakou energii v sobě, to znamená, zkusím na to připojit nějaké příslušenství a uvidíme, jak to bude fungovat. Myslím si, že to je docela dobrý výsledek vzhledem k tomu, že tam jsou různé spojky, redukce, různé průměry těch hadic a myslím si, že to je takhle na tu výšku zhruba těch necelých 9 metrů, že to je fajn. Já teďka na to zkusím připojit nějaké příslušenství a zkusíme ještě v této výšce, v tomhle převýšení, jaký ten tlak bude. Tak a teďka vidíte, napojil jsem na to tu zahradní hubici a vidíte opravdu, jaký je ten tlak i tady s těma komplikacemi, jako jsou ty různé redukce a různé průměry. Myslím si, že i na zalívání v délce té hadice kolem těch 30 metrů, převýšení necelých těch 9 metrů, takže to je docela obstojný. Tak tady ještě jeden takový test, zkusím to vypnout a slyšíte, že ten ventil zafungoval. To znamená, i když je to v samospádu, tak by se to nemělo vypustit a opravdu je vidět, že ta hladina dolů nejde. Ono to tady pak začne přisávat vzduch a vlastně vypustí to samozřejmě tu hadici, ale nezačne to vypouštět tu nádobu, což je taky super. Už se blížíme ke konci. Vidím, že už tam zbývá pár centimetrů, tak ta doba byla nějakých 23 minut, zhruba 24 necelých. No, akumulátor, jak jsem říkal, tak furt je tam ten první. Vidíme, že už svítí červený ukazatel, to znamená, ten akumulátor za chviličku bude už úplně vybitý. Tak a konec. Super. Takže furt ještě ten první akumulátor, když to tak vezmu, tak je to 1,5 hodiny v chodu čistého času a zvládl to bez problému. Takže spíš počítat na dobu provozu ten akumulátor, než na ten objem, který vlastně to přečerpá, protože, jak říkám, ty různé spojky to můžou docela dost brzdit. No, mám to odzkoušený a teď to nějak zhodnotit. Viděli jste vlastně ty dvě vytlačené výšky, zhruba něco kolem těch 4 metrů a něco kolem těch 9 metrů. Na obě dvě ty vytlačené výšky to fungovalo bez problému, samozřejmě čím ta výška je vyšší, nebo čím tam máte různý průměry, spojky, průměry hadic samozřejmě, spojky a tak dál, nějaký ty hadice třeba u těch 4 metrů, tak jste viděli, že ono to vedlo tam a zpátky, samozřejmě to tomu určitě neprospívá, myslím tím tomu maximálnímu průtoku, takže o to bylo ponížený a o to vlastně de facto mě to překvapilo. U těch 9 metrů tam samozřejmě to naplnění těch 220 litrů bylo něco kolem těch necelý půl hodinky, což si myslím, že je úplně v pohodě, vzhledem k tomu, že, jak říkám, byly tam spojované dva průměry, hadic, byly tam spojky a tak dál, prostě nebylo to úplně ideální, ale i vlastně nahoře se dalo tam nasadit ta stříkací pistole a dalo se s tím zalívat. Což si myslím, že je vlastně účelem tady tohohle z toho zařízení. Co se týče konstrukce nebo vůbec toho samotného zařízení, toho čerpadla, tak jsem s tím se nesetkal s žádným problémem. Sací koš fungoval úplně pěkně, viděli jste, že v tom sudu byly ještě zbytky vosku z nějakých těch pláství od těch včelek a ještě tady toho trošičku zbytek je. Samozřejmě dovnitř se to nedostalo, protože ty nečistoty byly opravdu hrubší. Co se týče samotného toho akumulátoru, tak testoval jsem teda jenom ten jeden 8 Ah akumulátor. Po té 1,5 hodině toho čistého provozu stále ještě ukazuje, sice je v červeným, což by mělo být podle manuálu pod 30% kapacity. Slyšíte,
ještě stále jede. Zkusil jsem to i tím způsobem, nevím, jestli jsem to natáčel, že v podstatě měl jsem tam tu stříkací pistoli nasazenou, bylo to pod tlakem, nic to nedělalo, prostě normálně to natlakovalo tu hadici a když jsem potřeboval, tak to teklo, což je zase super, že nemusíte rychle k tomu běhat, zapínat, vypínat a nějakým způsobem řešit. Co se týče těch časovačů, tam si myslím, že to není špatný, právě pokud máte nějakou menší nádobu, řekněme třeba ten sud, jak jsem měl já na tu dešťovou vodu, těch 220 litrů, nastavíte si 15 minut, ono zhruba při nějaké té výšce, jak jsem ukazoval, kolem těch 4 metrů a tak když to nebudete prostě nějak moc hrotit rozmotání těch hadic, tak by to mělo bez problémů vystačit a ono se to potom samo vypne. Co jsem byl ještě jako překvapený, tak jak je tam ten sací, teda ten zpětný ventil, tak je to v podstatě jenom malá kulička, která zabrání tomu, aby to vytekl celý ten sud, když to bylo takhle nahoře a potom tím samospádem by to mělo jít zpátky. Samozřejmě ono si to tím přisává, pokud se nemýlím, vzduch a zabrání to vlastně vypuštění toho sudu, což je taky fajn, když to tam samozřejmě zapomenete. No a já si myslím, že ještě ten akumulátor by třeba možná klidně 15-20 minutek zvládl, takže teoreticky můžete jenom odhadovat, klidně mě napište do komentářů, kolik si myslíte, že těch kubíků při nějaké té sací výšce, třeba té běžné, že to budete mít v úrovni, co se týče to nějaký třeba metr, tak kolik by to mohlo vydržet. To já se osobně nedozvím, protože nemám tady takovou možnost, abych to vyzkoušel. Teďka ještě není vhodná doba na zalívání. Samozřejmě pokud by vás to zajímalo, v letních měsících mě klidně napište a já to můžu vyzkoušet, protože zalívat v létě budeme hodně. Co se týče mého doporučení, tak já můžu za sebe jenom doporučit. Byl jsem trošičku k tomu skeptický, říkal jsem si, čerpadlo, no nevím, jestli to dokáže několik těch set litrů zvládnout vyčerpat, ale teďka za mě, jak říkám, můžu jenom doporučit a myslím si, že to smysl dává právě tam třeba na zahrádkách, na chatách, kde nemáte přístup k elektrické energii, nemůžete tam dát čerpadlo, nebo máte možnost někde třeba dál od baráku, nechce se vám tahat prodlužovačka, máte tam třeba nějaký sud s vodou, právě třeba u té zahrádky nebo u nějakého přístavku a potřebujete si zalít, což si myslím, že je super. Tak jo, tak to by bylo pro tohle video všechno, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám zodpovědělo nějaké dotazy tady k tomuhle akučerpadlu. Pokud by vás ještě něco zajímalo, co třeba v tom videu nezaznělo, klidně mě napište do komentářů, budu rád, když mi dáte odběr a já se s vámi rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z nějakých věcí v dílně nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.